Meziříčtí kanoisté Tomáš Hendrich a Richard Nachtigal zažili letos nejúspěšnější sezonu. Na juniorském mistrovství světa vybojovali na double kanoji 3 medaile. Ze závodu družstev v dlouhém sjezdu na divoké vodě přivezli zlato, ve sprintu stříbro a v individuálním závodu 17-letí double kanoisté vybojovali bronz. My jezdíme jako double kanoe a dohromady jsme se nás dal spíš trenér, protože dříve jsme jezdili každý sám, jak na kajaku, tak na kanoji. A potom si trenér řekl, že by nám to mohlo jít spolu, tak jsme to zkusili. A už takhle spolu jezdíme asi 4 roky a daří se to. Nejtěžší je asi nějak se synchronizovat s tím parťákem. A to záleží hlavně na domluvě a potom prostě kolik toho máte spolu naježděné, abyste tak čekali, co ten druhý udělá. Oba kanoisté jsou v české reprezentaci, se kterou v těchto dnech absolvovali zahraniční soustředění. My jsme byli v Bosně a Hercegovině v oblasti Banja Luka a byly tam celá reprezentace vlastně juniorská a část do 23 let. Bylo nás tam asi okolo 20-25 a hlavně nám to dalo, že ještě dokud je teplo, tak musíme najezdit se nejvíc kilometrů do nadcházející sezóny. Sezóna v podstatě nikdy ani nekončí, jo? Tím, že už máme nějaké podmínky, kdy se můžeme v teple převlíkat, takže pokud Bečva nezamrzne a je minimálně 5 stupňů, tak se vlastně trénuje pořád. No? Nehledě k tomu, že ti, kteří jsou v reprezentaci, tak jezdí za teplem do zahraničí. Úspěchem skončil i letošní start v závodu světového poháru dospělých ve Švýcarsku, kde vybojovali krásné 6. místo. Práci s mladými kanoisty podporuje i město. Ročně přispívá částkou 200 000 korun. Letos závodníci získali příspěvek i na zakoupení nové lodě. Oddíl kanoistiky tradičně skvěle reprezentuje město Valašské Meziříčí a dosahuje již dlouhodobě výborných výsledků. Já jsem se přišla na kluky podívat a vůbec se nedivím, že dosahují tak skvělých výsledků, neboť trénují 12 měsíců v roce. A i když je pěkný listopadový den, tak voda je ledová a smekám před nimi, že v takové studené vodě trénují. Bez trenéra bychom si vlastně neškrtli, protože ten nás vždycky vozí na závody, říká nám, co máme špatně. Samozřejmě taky musíme chtít, že jo, aby jsme poráželi ostatní a tak hlavně nás to baví, no.